kolikáté už, jo, po třetí. A toto ještě ani nebylo v checkpointu, takže jsem to tady celý musel absolvovat znova. Už ne. Už ne. Nechte mě tam doběhnout. Nechte mě tam doběhnout. Tyjo, zase vezeme do věže. Tady někdo asi kopčil Šereka tolikrát. Nepočkat. Šerek je parodie na Oxyku. Nebo na něco prostě, ale... No jednou to začalo, že se muselo jít do věže a hledat princeznu a pak všichni jezou do věže. No. A jo, je potom princezna. No Elena, že jo? Ne, ty bohu, ještě Krist. A jinak to jako běží plynule. My se asi budeme muset vybrat. Buď to poběží plynule, nebo to vykopávat, anebo v obráceně, že to nepoběží plynule, nebo to vykopávat. Hena, co tady sakra dělá? To by mě taky zajímá. Haló? Buka Pintu! Co tě hrabe? On používá nějakou řeč, aby si myslel, že je jeden z nich. Tají. Fungovalo to. Ne, tak to se. Tamhle, nahoře, má zbraň. Sakra. Šimara, oni tady po mně střílí? No ne asi. To je mi novinka tady, Pančárty. To se asi nikdy v životě Pančárty nestřílelo, to je poprvé za celou dobu, ne? Opatrně. A taktika, musíme počkat, až přiběhne nejvíc k barelům. Čekám. No a tohle bude kanonáda. Počkej, ještě tady. Zase tam ten blbec zatím, no. Teď už ne. Krásně. Mám. No hej. Zatím dobrý. Ale otázku je na jak dlouho. No dobrý. Úplně v pohodičce teďko. Dobře, hudba stichla. Tak to je potom jasný. Já jenom ale přemýšlím teďko. Kam dál? Protože já tak trošku nevím, kam dál. No snad na to brzo přijdem. Ne? Tak počkat. Někdy to přece vést, já musím, když jsme si otevřeli teď tu bránu, ne přece. Náboje se bereme jakýkoliv, na který narazíme, že jo? Nebudeme se upejpat. Nežmírujte se a berte si. To je jako prej no jenci. Prej bez misi, nestyď se. Tak dobře. A teď musíme rychle skočit sem, protože nás bude odstřelovat, takže musíme rychle zmizet. Hele, my už se celkem blížíme ke konci levelu, tak to možná nebude až zase tak strašný. Tady, výborně, přeskočím sem. A pak od tam budu muset nějak něčím odstřelit, že ano? Na to, jak blbě to vypadalo na začátku, a jaký kus jsem musela dělat znova kvůli tomu, že mi do toho někdo vlez. A buď, že se něco prostě to, tak já si myslím, že nějakých pár vykopávek přežijeme, že jo ne. Posledně jsme to dali taky a teď si myslím, že jich bude i míň. Tu. A teďko hele. Expertní shot. Počkej, já tam potřebuji nějak vlez. No tady se mi spust. A ty to tam napálím. Hej! Pro expertní shot, fakt ono, to jsem viděla. Všechno znova. Neříkám, ono mě to vždycky nechá udělat nějakou věc, nevím kolikrát. A pak, když se mi to povede a zrovna jsem v checkpointu, tak v ten moment mě to právě vykopne. To má ono takhle nastavení, kdy mě to má vykopnout. Takže to asi pravděpodobně zase budu dělat tu pasáž buví kolikrát. Pak se mi to pojede a ono mě to následně vykopne, takže to budu muset udělat ještě jednou mimo. Mimo nahrávání, je to úplně tak mega jasný, že mi to ani snad jasný živit nemůže. No tak, nahoru šupity, sejmou tu toho, to už člověk pak zná naspaměť. Teď tady si beru tu ten krám, nastavím si to tam, souvnu si sem a pálím. Prý souvnu si sem a pálím, yes. Máme to a jdeme dál.
Už jenom tady jedna taková vonní pasáž s nějakým čerpáním body. A bude to dobrý. Ale bude tady boj. Oh, já tam nechci. Jdi dál. Teď zase tuto. Pojď. Jak člověk neví, odkud to jde, tady jich je celkem taky dost. A ono jich je dost všude. A já jich pak mám dost. Tohle nevím, co je tohle za taktiku. No já chci pro mě tohle. Já se potřebuji zabarvit. Dobrý, dobrý. No to si nemyslím, že jsem moc... Nezabarvím, protože tady na mě střílí tu ten blb. Ohoho, díky. Ještě já mám nula. No tak to je hezký potom. Dobrý, dobrý. Ježiši Maria, ty tady boukneme oba, ne? O, tak to byl expertin. Vážně? No tak... Dobrý. Teď jsem myslel, že tady jenom jeden, ale já tady vidím už asi tři. Dobrý. Tak vídeče, jak to dáme. No to víš, že jo? Sejmout. Pic. Jo, dobrý. A teď ještě. Dobrý. Jo, ne. No kde je? Já myslím, že hudba stichla. No ne, zrovna v boji. On tak začnu, až bude po něm v příští části.